Já 19 let dělám Zlatou Tetru. A je to vlastně meeting, který je dneska hvězdný. Letos bude 8. září 59. ročník. Příští rok se chystáme na 60. Měl jsem 9x Volta, kterýho nikdo tolikrát neměl, ani slavný Cirich, ani Řím, ani Madrid, ani Paříž. Takže my se tomu atletice věnujeme. Já zrovna dneska jsem snídal s Železným, zastupuju Vadlejcha, zastupuju Ogrodníkovou a živeme teď dneska v té atletice tak moc větších talentů a kandidátů na medaily na olympiádě nebo tak, není jak tady ty dva štěpaři. Když už jste zmínil Usaina Bolta, tak u něj musíme chvíli zůstat. Máte s ním nějakou zajímavou zkušenost nebo historku, protože to je jedno z největších men vůbec, dalo by se říct, ve sportu. Tak člověk pár těch men potkal, ale musím říct, že nám se podařily dvě věci. Za první, mám nějakého manažera Alfonzi Juka, který mě ten meeting dělá, a ten, když měl Bolt 17 let, tak se znal s trenérem z Jamajky, který mu volal, jestli by se nenašlo u nás 10 000 dolarů na podporu kluka, který si to zaslouží. Takže my jsme mu těch 10 000 dolarů poslali. A to byl Bolt? To byl Bolt. A on pak přilnul k Ostravě a startoval u nás za podstatně výhodnějších podmínek, než startoval v Cirichu nebo v Paříži, anebo že vůbec startoval, protože řadu meetingů on minul. A to, co byl blázen do aut. On vždycky, když přijel, tak musel mít nachystány ty nejlepší auta, který Bavorák měl. Pan Karle vždycky mu přivezl ty nejlepší sportáky a on v Ostravě na letišti se vyžíval v tom, že jezdíval 250-300 a měl z toho dobrý pocit. Jo. Takže jak rychle běhá, tak i rychle jezdí. On v tomto byl hravý jak dítě. On opravdu, když neměl auto, tak druhý den se mu nechtělo běhat. No.